Já poprosím, jestli by povstala jedna z porodkyň, Ivana Pavlasová, protože ona nejenom porotu, ale taky vás tady v sále dělnického domu v Horní Suché rozhýbá. Chci poprosit všechny porodce, aby šli dolů na parket a dále obecenstvo tanečníky. Pana trošku, můžete jít taky se mnou nahoru? To by byla škoda, kdyby vás lidé neviděli. Jsme připraveni? To bylo slabé. Jsme připraveni? Budete dělat to, co budu dělat já. A dneska v Horní Suché. Děkujeme. Děkuju. Tolik tady předseda poroty.